Dáváte si oběd a už přemýšlíte, co sladkého byste si dali, jaký dezertík si vybrat, nebo je vám smutno a šaháte po sladkým. Přitom víte, že konzumace cukru vás hrozně štve, že víte, že to není zdravý, že vám potom nebude dobře a budete se cítit prostě zase mizerně, že jste nějakým způsobem selhali. Mozek totiž cukr strašně miluje, je to pro něj wow, je to úplně boom. A je to pro něj stejně dobrá droga, jako je alkohol nebo cigarety, a dá se na to vypěstovat závislost. Proto jakékoliv odvykání, a my vám teďka poradíme, jak na to z cukru, bude takový, že mozek nebude s váma spolupracovat, nebude se mu to líbit. Výbornou věcí je uvědomit si, v jakých situacích po tom cukru, po těch sladkostech šaháte. Jestli je to tím, že jste přišli domů a máte konec dne, je to před spaním, nebo je vám smutno, nebo nějakým způsobem jste unavení z práce, šáhnete po sladkých. Uvědomit si ten spouštěč, ten trigger. Druhá věc je odkládat to sladký. Uvědomte si, že máte na sladké chuť a dejte si 15 vteřin, než po něm šáhnete. Pak to prodlužte na 30, pak si dejte minutu a najednou zjistíte, že vlastně vůbec na to sladké chuť nemáte. A třetí věc je, změňte nějakou aktivitu. Vy víte, že je to tato situace krizová, že jste odkládali, můžete si napít citronové šťávy třeba k tomu, to vám taky přejde. A ta aktivita, kterou vy změníte, může být jakákoliv, můžete jít spacekem ven, může se podívat na svého partnera, pomilovat se, cokoliv. Jsou tři věci, které vám pomůžou se tohoto návyku dál zbavovat. První věc je úplně jednoduše nekupovat to. Prostě ignorovat tento typ potravy, nemít je doma. Druhá věc je vyvarovat se alkoholu a kávě. Tyto dvě věci provokují chuť na sladké. Máme spojený kafčo se zákuskem. Třetí věc. Berličky. Mějte u sebe po ruce, když už to na vás přijde, nějaký zdravý dobroty. Oříšky, samozřejmě netuční, normální, naturální, a třeba místo čokolády Karol, místo kávy zelenou kávu, fajn, dobrý potraviny. Teď by se hodilo nějaký údernější závěr. Tak dobrý, ne? To přetoč. Ne, to je dobrý, to je... Včera jsem slyšel, že člověk nikdy nebude spokojený a šťastný, dokud se nezbaví tendence na někoho udělat dojem. Na někoho udělat dojem. Nedělejme dojem, nechme to tak. Pěkný, zbavme se tendence na někoho dělat dojem a budeme šťastnější. Mějte se, pa.